med Bangkoku, a tohle je náš hotel. Tady jsme ubytovaný, ale... Blížen. Ten rakodra přímo. Projíždíme v drožce šílený Bangkok. Takovýhle cvrko tady je. Nevím, jestli to přežijeme tady. Šílený max. To je provoce kráva tady. Nejvyšší budova Bangkoku. 80 pater. 80 pater, no. No, to tady vidí ryby. Takže už se zadrží. Podvůrky malý. Chudáci, za chvíli někdo se žere. Cože? To by je drahý. No. Ale to všude je drahý, tyjo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. To se podává na ulici.
tržnice s hadrama. Tady jsou tady taverničky. Čínská čtvrtnosa. A tohle není čínská čtvrtnosa. ขอนอมรรัตนโกสินทร์มหินทรอยุธยามหานิลกภพนพรัตราชธานีบุรีรมย์นิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิตชคติยาวิษณุกัมปสิทธิ์ Thank you. Může to být na začátku dubna, v polovině dubna, většinou to bývá mezi 10. a 20. dubnem a slaví se 3 dny. Tak jinak vy jste v tom chrámu Vatrajami tady spatřili toho krásného zlatého Budhu. On tady v té čínské čtvrti je vlastně uložen z toho důvodu, že právě Číňané jsou tak dobří obchodníci se zlatem. Takže kam jinam uložit zlatého Budhu než do čínské čtvrti. Takže i z toho důvodu tento posezení toho zlatého Budhy tady v čínské čtvrti je symbolické. A viděli jste i, vám to neměla radit. Kdyby vás náhodou chytli, tak to není na mě, ale kdo by chtěl, to bych... To je bobr teda.
Cos'è? Molto bene. Non ti avevi fottito? No. Buddha na Buddha. Allora sono cinese. Kde ty se starý vyloup, turisto? Co se rychlej, ty ve. Thank you.
nejdrkej do mě. To je královský palác. Yeah, this is so big. You got the Chinese porcelain. This is porcelain. Samé reakce, ale...
tedy ještě předchůdce, rámy prvního dostal poprvé do Bangkoku, tak spatřil jediné, co tady spatřil, tak tento chrám a dostal se sem ráno, takže od toho chrám raných červánků on to tak pojmenoval. A než se postavil královský palác, tak tady byl uložený smaragdový Buddha, takže to je původní místo v Bangkoku, kde byl uložený smaragdový Buddha. Dovnitř se jít nedá, ale turisté, pokud tam dojedou, tak můžou vyšplhat po takových strašně příkrých schodech, ty mají asi 2 metru každý schod. Všimněte si, že všude je vyprané prádlo, tady se perou každý den, ale pozor, perou pouze ve studené vodě, tady se tajskou pere pouze ve studené vodě. Jinak také vidíte satelitní příjmy na každém domečku, protože v Tajsku je hrozně důležitá televize. Tak každý domeček má svůj satelit. Kousne rukou. Jinak pangas, což je u nás čekám taková papouska, dovážíče k nám, ne? Tajská z Vietnamu, určitě se dováží k nám do Čech. Jo, to je peperou, hele. Se bojí, že budeš mi po ruce, víš? Co tě bojí, Pepo? Oni vědí, že jsi rybář. Pepo? Hele, vidíte, že je rezupí. Pojď. Ty jo, teď mě tady pohodil. Hele. To je neuvěřitelný teda. No, je vidět, že tady nikdo nesežere. Takže ho normálně zubou z ruky. A jsi ho necákej. Správný. No nakrmíš a pak chceš chytit chudáka. Epo, nech je. Všechno snět. Já samozřejmě nic. Jenom špejle a kosti zbyly po něm. Tady kuchaři ty nestíhají vařit. Kterou to jsem pozlatem? Chudáci, no už zase tady letí se špejlema. To máme na cestu ještě. Thank you.
tady. Jeho typická pozice. Moře je teplé. A to by ti šlo. Co to je za zoufalce? Co to je pusina? Co to na mě říkí? To je pustená. To tady točíš. Ale včera jich to měl víc. Víc? No. No. Tady to mám jít. To kůrky. To kůry zprávky. Noční Phuket. No, Pepa vidí jídlo, tak jak neudržení. Cenu danou, thank you so much.
palice za mnou. Tak se to hraje. Takovejma nohatejma, že mu to není blbý vůbec. Samý potvory. Půjde, tak se půjdu zejtra. Tajské is very max. Víte, jestli králíka nebo psa, moc ho udělá, ne? Malé houby. Vidíme, jsou krásný. Ježiš, to je smyčka teda. Tím se ty to zastaví. Nádherný výhled z pokoje. Máme moře. Kde na stromech. Tady to je tak krásný. Jsou typický pro Phuket, pro Pangu, pro Krabi a pro Trang. Ten kaučuk potřebuje 5 až 7 let, aby narostl do takové výšky, kdy ho můžou začít stěžit. Stěžit ho takovýmhle způsobem. Chodí každý večer nařezávat. Nařezává se ve sklonu cirka 30 stupňů. Dělá se jeden řez vlastně v noci, pardon. Chodí se v 1 hodinu ráno, kdy je jakoby frešnějc. Sbírají potom vlastně ty kalíšky, vylejvají v 5 hodin. Zase musíš makat, viď? Nebojte, volná tak někde vystřídá. Ještě jedno. Ještě to utáhne.
taky. A ještě jednou jste. Pate. Tak, super. A se mi dá tady na ten druhý, takže tak poslední. Melo. A, to bylo pometlo. Co máš problémy s nějakým vysokým tlakem a ty kardiovaskulární choroby? Číňaní pro mě symbolizuje štěstí. Takže Číňan vyjde k Číňanovi na návštěvu. Malý banánky. Papája není strom, to je bylina, je dřevnatělou lodyho. Ty někdy používají jako náhražku za pepř. V žádném případě by je nemohli zjistit a bordy. Tak, co je? Kalabáš. To tady nejsou vidět na těch skalách. Tam lítá jak šílený. To je fofra, jak oni rychle běhají. Tak tady je, ty vado. Já se zavá na tom stromě, jak jsem mydlej. Kde jsou? Ježišmarja, co jich tady je? Jsou dětičky malý. To malý, no. Malinký, no jo. No, takhle se taky láduje banánem. Co to je? Tak ke mně nechodila, nic nemám, jo? Tak, pojď si koupila. Ty jsou nenažraný, no je to možný. Co si jde jinoho? Ne, jednu, ty, jak to tam hrabe, ty. Tam je ta tady nějaká hladová. To jo, teda. To nestačí sypat ani. Ale pojď sem takhle z druhé strany, pojď se jim bude. Ty správný, ty. To oni nechtějí od tebe, jo? Ne, si zadají to všechno. Palej. Ty malinké, to je. Beru se perou, hajzlíkové. Tady pijou. Nejraj. Ale jim zavolal. Počkej. Jo, to je, jsou šílerý, ty. Thank you.
jsou somráci. Taky sušený červina, nebo co to je? Fuj. No. Jo, můžeš si si dej. Co dobrý? Jak se mají učit ty varu a soustředit. No. Na to čas. No, ukáž, hele, toho malýho, že? Já si to přiblížím. Boj, boj. Je, podívej, jak je brňovej. Když mám poté ten jivu. Jsem tam boty, hele. Pojď se podívat. To je mrňous teda. A máš žízeň. Jako ty, veď. No jo. Budeš mít žízeň po mně, jo? Já budu tvůj strejda teďka. Muhammad. Muhammad. Muhammad, co to je? Jo. No, teda.
trochu. Pak dostanou ten kokosový na vlasy. Jo. Proto mají tady tak hezky vlasy. Používají kokosový olej na vlasy. To je cingrlátek, tyhle, z muslí a ze všeho z perel. Jo. Hello, this look, hello. To mušle teda. Pěkně mastný. Pojeme na kánoji, takže bych se nebála teda. Se tady utopím. Tak se utopí ta kamera, no. Kurva, že to jsou jistýně. A dvědní zátopy. Na koupe tady, to to nevrce furt. Ty voda, to štouká. To taky mohli jet takovouhle lodičkou. Ty voda. Jo, ty kakusy. No. No. Dobrý, můžeš stávat. Je teplá. No. To je klídek tady. Soukáváme nějakou tou štěrbinou. Zvedni to chvilku. No, to víš, že jo. Jsem ráda, že ležím. Povrácení, hele, na vůdu. To se budeme prodírat ještě i tady, že jo? Na to ještě díru, jak se tam přibližuje. No, no, to je hezký. Takže si zase lehneme, jo? No, hej, hej. Ty ani nedejcháme snad.
skály. Jo, to je krásný tady. Jo, to je nějaký přestýž, ne? Jo, to je jak... Jsme za chvíli neměli hada za krkem. Mhm. No. Zase se bude tamhle tím soukat, jo? Zase vleže. To je blázen ten chlap. Ne, tady je vyšší. Nebudeme. Se vracíme na základnu. Se bunda. Ej. Ej, to je takový opar, víš? Do Pepo. No to je hrozný. Tyhle, ty jsou na tobě přicuclí úplně. Ani se tam... Ale... Ani tam nekoukej. Koukej se radši na mě. Protože tolikhle jsem snad rybiček na nikom neviděla. Ну, это я разумею.
Ale oni ti lezou až nahoru úplně. To snad nikomu až takhle nahoru nelezli. Oni asi dlouho nežrali, Pepo. Ty nebudeš mít ani chlupy na nohách určitě. Tohle to je... Odeženeš a v tu ránu jsou na tobě znova. Ale jsi odvážný, já nevím, jestli bych tam vlezla. A je přiblížený. Se ta ještě nezabila. Tak, to je naše ubytování Phuketu. To je nádherná zahrada. Tamhle bydlíme. No, to by ti šlo. Dejte se, co pije. Prej vodu, jo. Prej vodu. No, čang, čang. Tohle místní kruháč. Kolej, půl jedný. No, u nás doma stávají teďka. Tam utíkáš. Krajské záchody. A teď to přijde. Už všechno jsem zkontrolovala. Tak jsme dorazili na Samůj. Je to tady mnohem hezčí než na Phuketu. Bazén a hned moře.
Kde mají ceduly? Mají, viď? Tam je Aloha. Aha, tady je takový malinký Aloha. Mm. Tady jsme ubytovaní. Tak. Budeme asi natáčet jenom žrádu, nic jiného. Tady jsme koupili, tadyhle ten jsme koupili. A... Tady se prvnou kusím do malonko. Měl na snídaní být toho víc, celou šišku chleba. Krásný. Takovýhle hezký kapříky máme na hotelu. Dneska budou tu večeři. Cože? Popni to. No, jsou úplně šílený vlny. No to určitě. Tam ani nevleze radši.
bránilo box. Žádný jídlo tam nemá. Příbytky Thajců. Tenhle takový luxusnější. No, se tady zouvají takhle pěkně. I tak se dá bydlet. Tohle je táta. A tohle je máma. Tohle je si dala, jo. Tátu jsem vzala, no. Tátu se mi líbí víc. Jsi musel vysypat celý ty talasy. No tak tohle to. No, já jsem taky říkala. To je hrozná vejška. No, tak tady jsou záznam. No ale to směla ty. Já jsem to vypla. No nevypla jsi to.
No, to je... To se s náma zase nějak rozeběh, ne? Jo. No, ale to bude na ty kamře. Hop, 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 hop. Krásný tady. Hej, ty ferdo. Ještě. Ještě chce. Ještě chce, jo, hele. No, tak mu dej rovnou celý ten koš, on si to veme. To se žere s tím košem. No, máš tady. Všechno mu dej. To je... nejde, víš? No už není. Není. Tak jde k sousedům. Tady už nic není, tak jde k sousedům. No, ty brýle mu opravdu neslušej. Ale že to takhle vydrží takový let. 50 let, víš? 30 let. 30 let, no. No, už je tam... Tohle to je krajta. Aha, to je nějaká divná. No, to bys mi se zobla hned, vy ty potvoro. Jde si ho pohladit, Pepo. Já budu točit. A ty koupí banána, protože má kemik. Tak mají bez vás zdravotnictví, tak to vás tady do. No, tady odsetná chruba. Zdrá, že chrápe, ale nechrápe. Číhá, číhá. Na tebe. Já ho nemám. No, to je ta trojka. Normálně jsem naježděná teda, jako úplně, jak to vidím. Já jsem to úplně mám husinu, a to nesnáším tyhle potvůrky. Jenom na to dívám a už jsem naježděná. Ty řekni, že ho sněd. Spolu.
No fakt jo. Nechci se natáčet sám teda. Finish. Thank you.
look at, and this method is slow catch, soft touch, intense carry, and the cobra look like a pet, look like a cat at all. In fact, it is the baby of friends, baby when of snake. This is the bottom thing today, either depending on pavement. Takovicu, ta takhle, jo. Do něj kousne. Yeah, when you say when you're not there, that there are peace.
misalnya bouncer yang mengambil natural day untuk kau enggak kalau lebih terkue halu. Nemumí fungovat. Telenovely a tyhle ty věci prostě ty jsou úplně maximální, jo? Takže satelit je prostě na každý chatrči. Jo? Tamhle se zpracovávají kokosové pozeky, budeme se podívat, jak to dělá. Pojďte. Navadíte. Tak ona vám ukáže, jak se z té slupky dostane ten kokosový ořek. Ono to vypadá jednoduše, ale není to nic jednoduchého. Jo, tam míň vody, ale víc toho kokosu, jak ho známe my. Ten kokos zevnitř se potom tady z těch kokosů se vysoustruží takovým jako vrtáčkem a ten kokos jde do... Tady další. Vám ten kokos krásně, jak nic vydoluje. Což je doma těžký, si to vydolovat. Opice tady češou kokosy. Opice. Vyleze a ukroutí. Od blízko jsme, jo? Hmm. Aha, to nás tady nevyfackovali. Na řetězu, na dílku řetězu. Jo. Aha. Tak ty jim sundavaj kokosy ze stromu v Upice. No to mají dobře vymyšlené. Jsou ale krásné. No, takhle čerstvé je dobré. Takže si to hodně hlavou. A to by jako muž na zemníky. To se jí podařilo, protože žádný prsa, to bylo jednoduchý. A byla mezi těma měchama. A mezi těma měchama spokojeně žila. I želvy jsou tady, no. Třeba když... To je zlata. Zlatý slonek. Thank you.
Naše recepce hotelu. Hrdičky ty už máme, veď. A tady máme jídelnu. Naše paní recepční, stále veselá. Opět pohled z pokoje. Nemůžu se vynadívat na ty barvy, krásný. Máme lítají na skutrech. กับ400แล้วเนี่ยพวกนี้เก่าเนื้ออย่างเดียวไม่นับที่ว่าเผื่อกันนะไม่นับเผื่อกันช่างเนื้ออย่างเดียวอ่ะ300 หูไปแล้วนี่แหละ900 ถึงว่าจะบอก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 
A jak mi, že stojíme u plotu půl dne. Vajíčko. To mají hezky vajíčka, viď? To je to, co tam dává. To je to. Thank you.
ty chlapy. To napravuje možná holka, těch červených chlapek. Ne, pre jak mají velký prsa pre a jsou vyšší, tak a velký nohy mají. Noční život. Samůj. Tady člověk neví, co je holka, co je kluk teda. Kilo. Za kilo se chce nechá vyplatit. Za kilo. To je čumil bar. Tohle tady sedě a čumí ulice. Zase mi je hůř už vidět. Na letišti Bangkok a čekáme na odlet do Prahy. Konec dovolený. Konečně domů. Já to určitě. A ne jak blázen. Mají krásnou zahradu. Kdo? Půk? Máš rádost, že jedem domů?